Mluvil jsem o tobě s Leem Galantem, Vito. Říkal, že jsi dobrý chlap a řekl mi o tom zasraném podrazu, co na vás zkusil ušít Clemente. Ale mezi náma, proč ses vůbec dal na tuhle práci, co? Hele, každej máme svý důvody. No, protože, víš, prostě, nechci skončit jako svůj fotr a prostě... Hele, myslím si, že mi nikdo nepomůže, takže si musím pomoct sám. Tak jo. Fajn, zmizko tě. Hele, Vito, poslouchej. Pracuju pro Karla Falconeho a chceme rozšířit naše podnikání. Joe už pro nás nějakou dobu něco dělá a jelikož jsi jeho dobrý kamarád, chceme ti tu nabídku dát taky. Co si o tom myslíš? Jasně, mám zájem. Fajn, tak se na to napijem. Tak na vás, chlapi. Tak jo. A na společnou budoucnost. Nemůžu dneska moc chlastat, musím se ještě o něco postarat. Fakt, Karlo je fakt chytrý chlap. Zajímá ho táno. Však víš, astrologie. Myslíš astronomii? Jdi do prdele, ty hromado promrdanýho masa. Omlouvám se, dámy, budu muset jít. Zavři tu zatracenou klapačku. Pokud chceš pracovat hubou, tak... Vito! Jo, tak jde. Hej, vstávej, Joe! Jdu domů. Dobrou noc, kurvy. Hej, kde mám sakra káru? Nějaká kurva ví ukradla? Hej, zavolejte těm skurveným policajtům. Lepší než hrát s Mejdlem ve sprše, co? Sakra, tak smrdí. Harry, ty jsi se zase poblil? Co? Přece bych si nepoblil vlastní auto. Co, fuj, tak co to sakra smrdí? No jo, taky to cítím. To bude Frankie Potts. Co?
co ten debil ti poblil auto? Ale ne, je v kufru. Co? Cože? Hej, je to tvoje vina, Joey. Říkal jsem ti, že mám ještě nějakou škurvenou práci. Ale ne, ty jsi mě musel ožrat. Hej, odkdy znamená skurvená práce ve skutečnosti mrtvýho chlapa v kufru? Hej, hej, sklidni hormon, Vito, klídek, pohoda, něco vymyslím. Co řešíš? Jen musíme tu zdechlinu zahrabat. Už mám dokonce vybraný místo u starý observatoře. Máš lopatu? Jasně, je v kufru. A díra už je vyhrabaná. Jen ho tam musíme hodit a zasypat hlínou. No tak dobře, kde je ta díra? Kousek od města lesní cestou na takovou malou mítinu. Tam je ta díra. A pohni sebou, jo? Bože, potřebuju se nadechat vzduchu. Ten smrad mě fakt kurva zabije. Zastav! Hned! Budu blejt! Fuj, ale je to jeho kára. Jo, ale ten smrad, ten další smrad, horší to může být, jen kdyby se ještě pusal. Tak jo, jsme tady. Vito, otevři ten kufr. To je vtip? To je skvělý. To je fakt skvělý. Zatraceně nový boty. Pane Bože. Я попуй так.
kurva fix, jak dlouho tam ten chlap jedí? Ale jen pár dní. A budeš ho muset vytáhnout, Vito. Fakt skvělý. Já ten smrad nezvládnu. Kurva, pěkný přivítání doma. Hej! Kurva, hej. Hej, tady je ta díra. Přímo tady. Šoupni ho tam. Konečně, Madonna mia. Fajn. Kdo ho zahrabe? Co? Hele, dej mi minutku, ať se proberu. Nemůžeš to udělat sám? Vždycky, když si k němu čuchnu, tak se mi chce blejt. A Eddie už nám nebude k ničemu. Já... Hej, chlapi. Co takhle nějakou muziku, co? To si snad dělaj prdel, ne? Dobrou noc, zlatíčko, večasí. Tohle nemělo být součástí přivítacího večírku, ale je tady pěkně, že jo? Nebyl jsem v lese ani nepamatuji. Jo, ale nebude se ti to líbit, až tě přetáhnu tou zasranou lopatou.